Nacházíme se pod Dubňanskou horou, je tady burčákový pochod a je tady strašně moc lidí. A co se říká při focení na burčákovém pochodu? Burčáky! Tisíce lidí na burčákovém pochodu? Tak takový je pochod z Mutěnic přes Dubňanskou horu, kam jsme také zavítali, abychom navštívili dubňanské a mutěnické vinaře. Burčák, víno, jídlo, kam se podíváte, a nálada výborná. Lidé si to opravdu užívali. Odkud jste přijeli? Ze Střítěže nad Ludinou. Údajně jste vypravili nějaké větší množství lidí, můžete to více popsat? No, vypravili jsme 2 autobusy, celkem asi 106 lidí a jsme tam asi z 5 obcí, no. Dobrý den, přijeli jsme z Olomouce. Jak jste se dozvěděli tady o této akci? O této akci jsem se dozvěděl asi před 15 lety. My jsme přišli z Záhoria, konkrétně okres Senice, také malé dědinky Osuské. Vidím, že jste to pojali jako rodinný výlet i s dětmi. Co od toho očekáváte? Tak my sem už chodíme pravidelně takto rodině už asi možno 8 rokov to může být. A vždy je to také iné zoskupenie. Tento raz je to prvýkrát, že sme zobrali všetky detičky, lebo keď bola ten covid a takto sme sa nemohli zúčastniť. Čiže teraz je to asi to najnáročnejšie s tými deťmi, ale aj tak to stojí za to. Burčákový pochod je pro vinaře z Poddubňanské hory jednou z nejdůležitějších vinařských akcí roku. Je to čas, kdy je možno ochutnat první produkty letošní úrody. Podařilo se nám zastihnout i předsedu spolku dubňanských vinařů pana Jiřího Hartmana a také další vinaře. Pořený vlastně mé vinařské éry spočívají v tom, že jsem chodil na vinobraní k Zemským, ke Strýcovi Třískovi a co by kluk jsem vlastně získal lásku tady k té krásné krajině, k tým svahům, kdy jsme chvilku jsme sbírali s kamarádem, jsme kýbl hroznu nazbírali, potom jsme utekli dozadu. A tak asi jsem k tomu přilnul, že jsem si potom koupil tady 2 pozemky, kde mám sklepy a hektar vinic. Můžete říct, jaký letos vidíte, jak vidíte ročník úrodu? Letošní ročník, přestože začátku bylo sucho, tak nakonec dozráli hrozně dobře. Pokud jsme je měli trošku přiměřeně správně ošetřené, tak jsou v kvalitě pozdních sběrů a překvapili mě sladkostí. Tady třeba je hibernál, který krásně vyzrál už na 23 stupňů teď a budu sbírat teprve příští týden. Jaká je pro vás nejdůležitější vinařská akce pro vás jako z Dubňan? Tak pro mě osobně, protože před 10 lety jsem založil spolek vinařů, který se specializuje na otevřené sklepy v květnu. Tady je socha svatého Urbana, pan Macek vlastně to inicioval, složili jsme se, udělali jsme tady sošku. Takže letos byl 10. ročník a to je pro mě nejdůležitější akce, kterou já vlastně spořádám se svými kolegy ve spolku vinařů Dubňanská hora. Ale jinak samozřejmě největší akce je tento burčákový pochod, jak jsme dneska. Jaké dneska nabízíte burčák? Dneska nabízím růžový a bílý. Ten růžový je ze Zweigeltrebe a Portugalu, tady právě z vinohradu. A ten bílý ten mám hlavně jako zdrojový vinohradu plus ještě tady něco z menšího. No. To je ten Grinský a nějaký Neuburg hlavně. Mě velmi zaujal váš sklípek. Z kterého roku pochází, nebo je to dědictví nějaké rodiny? No, je to dědictví. Já si myslím, upřímně teda nevím přesně, jaký to je rok, jo, ale myslím si, že to je jako někdy tak 30. 40. léta toho minulého století. Vím, že to stavěl ještě můj praděda, ne jako děda, který tady teda strávil většinu jako pracovního života v vinohradě. Takže tradice pokračuje. Ano, tradice pokračuje, už je to vlastně teď jako moje a chodím sem hlavně sám, ale děda tady furt ještě jako dá se říct pomáhá a i část jako jsme sbírali spolu. Jaká je typická odrůda pod Dubňanskou horu? No, tady jak říkal můj kolega, tady se spíš drží ty nižší odrůdy, to znamená Vetlínské zelené, Sauvignon nebo Neuburg a z těch vyšších tady máme například třeba Pinot. Jsme dneska na burčákovém pochodu, takže ze které odrůdy dnes máte burčák? Jo, my máme dneska z Rieslingu vlašského a půl na půl tu máme se Sauvignonem. Co se týká burčákového pochodu, jak je to významná akce pro vinaře tady pod Dubňanskou horu? Pro Dubňanskou horu je to jedna vlastně z 3 největších akcí, co máme za rok. Jsou to otevřené sklepy, které bývají v květnu. Další akce bývají jakože v září, burčák vaří. A tady toto, podle počtu lidí, je to největší akce určitě pod Dubňanskou horou. A na množství návštěvníků si opravdu letos vinaři stěžovat nemohli, stejně jako návštěvníci na množství otevřených stánků s burčákem, vínem i zábavu. Na své si tedy přišli všichni. Chodíme na viaceré takéto akcie, ale tu na táto
sa nám páči najviac, pretože je tu najväčší výber, čo sa týka jedla, aj pitia, jednoducho aj deti. Aj deti si, sa tu najedia. No po Dubňanskú horu je to samozrejme najlepší. Aj dajú, ale si pridajú, oni berú dajú.